já vás zdravím na novodobých olympijských hrách. Jsou to olympijské hry zimní, tudíž tady s ní samozřejmě není. Zkrátka vás seznámím s programem. Program je takový, jak vás řeknu. Takže, jenom byste věděli, začíná rychlé bruslení a Martina se připravuje. Jenom byste věděli, Martina Sádílková má letos velkou formu, zhubla o 26 kg. Upozorňuji, kilogramů, ne kilohertzů. Poprvé má svou podporu. Je to favoritka, je to favoritka. Jinak Martina se narodila v lednu, minulý rok, protože si myslím, že natrénovala dost. Ale až Vatlecká má takovou formu jak dnes. Martino, doufám, že ti vyjde start. Martino, počkáme na výstřel pistole. Včil! Martina dělá zatáčky. Výborně. Tamto, nepohodlný čas, nemožná nevěděš, letos. Martino je, neboj se toho. Další zatáčku, takový mezičas. To vypadá na olympijský rekord. Martino je. Martina se drží za svoje bývalé zranění. Minulý rok pětkou si vyhodila ušní náuček z ušního loku. Tak si vydám, jestli to nebude ono. Doktor to vypadá vážně. Už lékař vám, doktore, jak to bude, doktore? Tak mám nám report, až z vzdáleného místa jsem zjistil. Martino, je to vážné, věříme tím, všichni jsme s tebou. Pojďme, pojď Martinu. Sádílko. Uvidíme, jak to dopadne všechno. Vypadá to velice kriticky, snad hlavní nebo snad kosí. Martino, a ty chuligáni, Martino, slyšela? Dobrý, je mrtvá, takže můžeme pokračovat programu. Martino, budeme všechno trát. Máme klasickou věc, která přichází na akční komerční akcí. Je to komerční přestávka. Novodobý sport, kterým v posledních pár letech Česká republika naprosto exceluje. Je to takzvaný biatlon. Máme tady dvě sportovky. Jedna je z Mongolské lidové republiky a druhá je z Korejské lidové demokratické republiky. Oboje jsou republiky. Ano, a vystartovali. Je to takzvaný hongkovní start. Hongkovní start. Ano, uvidíme, jak budou střílet. Jestli se vůbec to... Desítka, otevřu, otevřu, nevadí, ale vypadá to na veliký lumpík, takový čas jsem letos ještě neviděl, ani ne v hale, akor ne v hale. A totočka proběhla, utíkají sprintují doslova zpátky, bude nějaká člověk. A máme tu vítězku z Mongolské lidové republiky, pogratulujeme, uvidíme, co nám to řekne. Ano, a nemají vítězku, co tam je. Vítězka nám ale zbavila, už to nevadí. Jak se vám jelo, nebo šlo, nebo tlačilo? Výborně, šlo to blbě, ale ty jsi to vyhrála, to je správný přístup.
velice závažný problém. I přesto, že jsme nebyli schopni sehnat ledovou plochu, ale aspoň plochu. A proto se to uskuteční těžký boj o medaile v hokejovém zápase. Dominiku, pojď se rozcvičit. Dominik Hrášek se první rozcvičit. Ano, a Standa Jabko. Uvidíme, rozcvičí se trošku Dominik Hrášek. A chytne, jak to netrefí. Není tady textní slovo. Ukáž. A Hrášek, to bylo vedle. Bylo vedle. Dominik Hrášek tlačil očima. No a Standa Jabko, uvidíme, jestli stihne kotouč. Nebo možná tenisák zatím. To nikdo neví. No, vypadá to na samostatnou rozcvičku. Hrášek, vole, a teď tam zbývá nový tým, z nově složená reprezentační družstvo. Zem vepředu je takzvaná Jarmila Příšálová, která už se nekladala Příšány, takže má jenom dres, jo. A za ním Kiki. Další v řadě je Padělaná Katra. A další v řadě je Kála Skonov-Polská. Máme to původní hazování. Uvidíme rozhodující hazování. Uvidíme, jestli bude rozhodující. Nevím, jak to dopadne. A velký sobor, nechce ujmu, lakotouče, uvádí se do určitě třetí. Ovšem zastaj, jo, Kachna je letí. Dominik chytil, Dominik Hrášek chytil. Perfektně chytil zároveň kotouč. Kotouč neměl šanci proběhnout skrz betony, skrz břicho, skrz hlavu, skrz nic. Doslova Dominik chytil. Nebo zeleného, musím převědět. A máme tu útočné hazování. Vidíme, že to dopadne s Fentima či Fentima. A já tady se začíná pan Váši se zodpovědí. Dobře? To poletělo! To je výstrelný, něco mám nedělat. Útočný zápas plný ofenzívy, který nám přinesl přeměl 2 střely a bránu 1 gól. Další bod se týká vykoupení jste vlasy čistý ponožky. To je špatný líst, to měli slyšet. Máme další bod a to je to praso poslední. Prasata poslední, jo. Je to duel P plus T. Doprve jsme viděli Pavel K. Je ročník 1926 a Pavel P. Je ročník 1921. Mladý auto už 84 let, ovšem s 2denníma pauzama. Ukažte se, jak to bude. Že to prostě nejde. Tady vidíme piruetu s Vánou, točím se na nepadnu. Ovšem udrželi situaci. A to pěkný Torberger. Viděli, co to je dobračně. Jezdí se u sobě. Tak to byla finální fáze. Ale to byla poslední viděl práva. Sluče takovou bohůže. Ovšem pokračují, protože mají další boj. A jedou. Oh!
pojďte za mnou, nebojte se, tréma dopadla určitě. Jak probíhala želvička, aby se nás padlo, tady trénink jako tréma. Pavle, co jste měl za něco tady? Tak určitě. Aj, jedl. A Pavle, my jsme měl co myslí, takže taky jedl. Oba jedli, víte to, všichni slyšeli se to oba jedli. Takže ještě možná opět dnesko. Pavla. Teď nám přijde, že večeru, to znamená předávání medailí. Ovšem, kdo vyhraje, to ještě sám nevím. Co to má vyhrát asi? Aby jsme? Já nevím, tak začal třeba od 4. místa. 4. místo. Dostanou naše rozpleskávačky. A jakož prodej nemá medailu, tak se mi jenom nechodit. Máme tu medailové pozice. Musíte technickou přestávku, asi nejsem víc, si jde proud do mikrofonu a do televize a reproduktorů. Třetí medailová pozice znamená pro Martinu Sádilkovou autobuřili, protože neměla se to počítávat. Opravlené zranění, už dohlavní, to slova, jste možná jenom dříve. Martino, chceš to tady? Jo, máš spolu. Ne, dám ti. Rád bych na to. Nemám. Kde jsi včera byl? A s kým? No to víš to. Jo, tady máš medaili za 3. místo. A Martino, to je ukážky Maláče, Martino. Martino, ukážky Maláče. To je sportovní podle. Je to sportovní podle, však. To je bez osobní životě. Tak vyskačte na čepták. Tady je klidný. Martino, kam jdeš? Už mají nám tady. Martino, vypadá to na problém s elektřinou. Zkusíte nás dolet? Martino, dej si, vidím. Máme tady druhé místo. Jste řekli, že bude na druhém místě. Já si nejsem jist, ale hlasování diváků úplně někdo začne. Vaši trénink. Vaše děle jste včera dom. Tak na druhém místě jsou výjíždí hokejový tým ženský. Na tvarých splašený slepky. Viděli jste tam někdo například kouč? Doslova, zalehl, takže Dominiku, ti předám medaili, zlatá a to druhý místo. Dominiku, máš medaili, ale Dominiku hrášku, jak skončí tvoje hrášky? Formy učí. Aj, takže jsme nezahrávali. A máme tu první místo. A teď si nejsem naprosto jist. Ale jo, dobrý, jo. Jsem si jist. Takže poprosím padla, ten živý do dnešního hlasování pánu rozhodl.
velký rozhozený Číterburg, který naprosto přečil všechny soutěžníky. Ale ukažte nás, co umíte. Máte to tam? Mají to tam! Želvičku! Tohle, pojďte za náma. Ještě kalce. Hlavně samozřejmě ráda, protože jsme se zasloužili ta želvička a rozhodný Číterburg to jmenuje neuvěřitelnou. Jak se cítíte, jako byste olympijští, ne, jste ještě svatí, jak se máte trošku, co jste věděli? Tak určitě, dá se si